V minulém týdnu se hráli dorostenci hokejového klubu Kaučuk Chralupy na zimním stadionu zápas s celkem Veselí nad Lužnicí. Přestože soupeř je na samém konci tabulky, měli naši chlapci veliké problémy. Nakonec se jim se štěstím podařilo zvítězit v poměru 3-2. Dva góly střelil Kaňka a jednou se trefil Kozela. V pátek 13. prosince odjeli dorostenci na zápas do Děčína. Děčín rovněž patří mezi slabší mužstva tabulky. Přestože naši chlapci v zápase vedli 2-0, dokázali děčínští hokejisté do konce zápasu vyrovnat. Utkání tedy skončilo nerozhodně 2-2. V neděli 15. prosince hostili dorostenci celek Kobry Praha. Tento celek byl v tabulce o jedno místo výše než domácí Kralupy a tak naši potřebovali vyhrát. Přestože po celou dobu zápasu kralupští vedli, nevydrželo jim štěstí a 30 sekund před koncem vyrovnali soupeři na 3. Naši dorostenci pravděpodobně přezimují na 12. místě tabulky dorostenecké ligy. V sobotu 14. prosince hostil hokejový klub Kralupy v bílomodrých dresech HC vodohospodářské stavby Benešov v modrožlutém. Domácí tým začal hrát s velkým elánem. Poléhali na rychlé protiútoky a často se bránili zakázaným uvolněním. Přesilová hra Kralup přinesla pouze tyčku branku hostí. Hosté se pomalu rozehrávali a pilně ji stříleli. Nastřelovali puky do třetiny Benešova, ale neuspěli. Až v 19. minutě ukázali, jak se dávají góly. Do benešovské brány se trefil Špaček, kterému asistoval Černý. Ještě do konce třetiny však domácí obrana nepokryla volného hráče Benešova Jarného s trojkou a ten vyrovnal na 1-1, asistoval mu Horáček. Svižné tempo měla i druhá třetina. Při jednom obraném zákroku si domácí vykoledovali trestné střílení, ale brankář Loukotka Lukšana s číslem 10 vychytal. Ve 29. se po nahrávce Černého trefil do benešovské brány domácí Praus a zvýšil na 2-1. V zápětí vyšachovali hosté domácí a nikým nekrytý Seidl vyrovnal na 2-2, přihrával mu Vilímek. Ve 36. minutě při přesilové hře Benešova měli domácí ohromnou šanci, ale bohužel nevyšla. Jako klad druhé třetiny lze přičíst domácím lepší kombinační hru. V závěru využili hosté pětiminutovou přesilovou hru a po nahrávce Matějky skoroval Valenta, čímž se hosté ujali vedení. Ve třetí třetině promarnili domácí i hosté některé pěkné šance. Ve 47. minutě využili Kralupy hru a Hampl upravil skóre na 3-3. Nejhezčí lahůdkou zápasu byla 51. minuta. Domácí Hampl nádherným solem vyučil hosty a dostal svůj tým do vedení. Od 52. minuty odolávali naši další pětiminutové přesilovce hostí. V závěru hosté hráli bez brankáře, ale pozorná obrana Kralup jim nedala šanci. Domácí hokejový klub Kralupy zaslouženě zvítězil nad celkem Benešova v poměru 4-3. Na domácím ledě uvidíme naše hráče opět v sobotu 11. ledna 2003, kdy budou hostit HC Poděbrady.